Ahoj přátelé a vítám vás v novém Vejtulku s karotkou, ve kterém se uděláme na zařízení Vaporesso Veko Go. Je to netradiční podík válečkového tvaru, který nabídne obrovskou baterii a obrovskou zásobárnu na liquid. Tak pojďme na věc. Vaporesso Veko. Samotné balení je extrémně jednoduché a ve své podstatě v něm nic moc nenajdeme. Je tam pouze samotný podík a potom návody. No a to je všechno, co víc čekat od zařízení, u kterého se velký důraz kladl hlavně na parametry. Toto zařízení má trošičku netradiční takovýhle válečkový tvar, kdy ve spodní části nalezeme USB-C konektor pro nabíjení s maximálním nabíjecím proudem 2 A. Tím pádem 1500 baterka, doba nabíjení necelou hodinku. Dále potom Vaporesso Veko Go, což je teda správný název. A dole máme i indikační letku, která nám svojí barvou indikuje vlastně stav baterie. Nahoře už je potom cartridge, která má dvě funkce, kromě samotného vapování a odpařování a tak dále, tak jejím otáčením vlastně nastavujete airflow. Ta cartridge je tam uchycena na magnetech a zapadne vlastně do takových výstupků, díky čemuž potom jejím otáčením si právě nastavujeme přívod vzduchu. Její plnění je potom řešeno ze spodu a její kapacita je 5 ml, což je opravdu hodně brutální. Věřím tomu, že na e-juice.cz si přečtete něco o tom, že to není vhodné pro náplně s nikotinem. Věřte mi, já jsem to zkoušel a normálně mi to s nima úplně v pohodě fungovalo. Mrk, mrk. Takže tak. Plnící otvor je obrovský, takže úplně bez problémů. To tam šoupnu, neuteče mi žádný vzduch, kam by neměl a cartridge samotná má potom odpor 0,6 ohmu a je meshová. Po naplnění doporučuji nechat alespoň 10 minut stát a potom pak se můžete vrhnout na vapování. Tohle zařízení fakticky není malé. Ono je sice nízké, ale tím, že je kulaté, tak jeho tloušťka je až 3x větší než u některých jiných podíků. Jenže vzhledem k těm rozměrům vám může nabídnout i opravdu hodně. Za prvé je to kapacita baterie 1500 mAh, což je 10 podů opravdu dost. A tady tu baterku navíc krmíme přes konektor typu USB-C s maximálním nabíjecím proudem 2 A. Tím pádem doba nabíjení je necelou hodinku. Krásná práce, Vaporesso, fakt krásná práce. Dále potom, co se týče rozměrů, tak tady máme cartridge s objemem 5 ml. Je to tady cartridge, do které vylejete polovinu běžně prodávané lahvičky s likvidem. Jako fakt maso. Fakt maso. Tak, co tady máme? Máme tady tělo, které je vyrobené z kovu. Máme na ně vlastně indikační letku, která nám svojí barvou indikuje stav baterie. Krásná práce. Zelená, modrá, červená, tak jak to známe. Tak to má být. Samozřejmě letka nám také indikuje stav při nabíjení. Potom na těle samotném už není vůbec nic, ani tady žádné tlačítko, žádný displej, nic takového. Nastavení u tohoto zařízení není žádným způsobem možné. Jediné, co můžete ovlivnit, je nastavení airflow právě otáčením celé té cartridge. To airflow má ve své podstatě, řekněme, 3 stupně nastavení. Za prvé plně otevřeno, tečka a pilulka. Za druhé, co nejvíce uzavřeno, zbyde jenom tečka. A nebo něco mezi tím, když vy si vlastně omezujete přísun vzduchu skrz ten, řekněme, tvar pilulky. Je to tady na vás, jak si to přesně naštelujete. Co se týče samotného airflow, tak když si otevřu naplno, mám tam cartridge 06, která je v balení. Tak je to naprosto regulérní, utaženější DL-ko. Když naopak to airflow zavřu, co to jde? Tak mám vlastně příjemné MDL-ko. A překvapivě obě ty varianty tady opravdu fungují. Ono totiž odpor 0,6 ohmu je vlastně taková ta zlatá střední cesta, když chcete mít to i to. 0,6 ohmu už zvládne vytvořit dostatečný výkon k tomu, abyste vlastně mohli potahovat přímo do plic a neředila se vám pára vzduchem. Zároveň to není ještě tak ostré, abyste nedalo používat na MTL-ko. Očividně se taktéž Vaporessu povedlo, vidím samozřejmě úplný prd dovnitř, udělat spirálku, která je přesně široká tak, že právě dá se tahat na DL-ko, je to samozřejmě utaženější DL-ko, ale jde to, ale zároveň, když to přivřu, tak nemám dusivé MTL-ko, což je zkrátka jednoduše fajn. Plnění u cartridge je potom spodem, plnící otvor je naprosto gigantický, jako naprosto, a to já osobně moc cením. Co se týče samotného podání chuti, tak je tady vlastně trošičku překvapivé. Já jsem čekal, že tahle chuť bude hodně narvaná, že to bude hodně sladké, hodně výrazné, ale překvapivě tady ten výrobce vlastně udělal poměrně vyváženou chuť. Mám k tomu jednu drobnou výtku. Mohla by být o malinko to prokreslenější.
Dával jsem do toho spoustu lipidů, většina z nich jako byla fajn, ale říkal jsem si, tyjo, chtělo by to ještě malinka to detailnější chuť. Možná už jsem trošku moc jako, jak to říct, spovykanej, náročný. Těžko říci. Každopádně tohle je Vaporesso Veko Go. Zařízení, které je poměrně levné, nabídne obrovskou výdrž baterie, velkou nádržku na likvid a k tomu všemu i takový jednoduchý trubkovitý design. Co na něj říkáte? Hoďte mi to do komentářů, mějte se moc krásně a zase příště. Čau!